Jakube, ty vlastně původem jsi audiovizuální umělec a věnuješ se hudbě i vizuálnímu umění a tak asi taková jako otázka obligátní, která nás zajímá, jak vlastně jsi se k tomu kurátorství dostal a jestli ta vlastně tvoje umělecká tvorba a vzdělání tady v tomhletom poli se nějak propisují do toho, jakým způsobem vnímáš kurátorství. Já jsem absolvent tady intermediálního ateliéru Ostravského institutu pro umělecká studia, což byl předchůdce současné fakulty umění. A vlastně už na škole jsme měli s takovým kolektivem, který jako jádro toho kolektivu tvořili členové skupiny I Love 69 Pop Gayů, kterou vlastně jsme založili už na střední škole ve Valašském Mezříčí. A pak jakoby jsme přešli do Ostravy, do tohohle intermediálního ateliéru. A společně jsme bydleli tehdy asi 2 roky v době studií v rodinném domku v Mariánských horách, což je ta část, kde sídlí i škola, a měli jsme vlastně ve sklepních prostorech galerii Strážná věž, která fungovala takovým vernisážovým modelem. A pak, když jsem absolvoval v roce 2007, tak jsem se vlastně kvůli mé tehdejší přítelkyni polské přestěhoval do Těšína na polskou stranu a tam jsem začal spolupracovat s galerií Šara. Takže to byly takové první moje spojky a kontakty s polskou scénou. Mezi lety 2012 a 16 jsem pracoval v galerii města Třince jako kurátor téhle malé městské galerie. A v roce 2016, kdy jsem skončil v Třinci, jsem rok pracoval ve Varšavě v Českém centru a vlastně od března 2017 po 10 letech jsem se vrátil do Ostravy a začal jsem pracovat v Plato. A mohl bys možná ještě trošičku shrnout to, jak vlastně vnímáš tu samotnou práci kurátora versus umělce, jestli tam vidíš nějaký spojnice, nebo naopak to vnímáš odlišně? Já se myslím, že toto zhruba tak 4-5 posledních let ve své tvorbě věnuju spíš hudbě, protože to mi nějak dává větší smysl v tomhle období. Jako určitý rozdíl v mé vlastní tvorbě a potom v té kurátorské praxi vidím jako minimálně v tom, že ve své tvorbě si samozřejmě můžu dělat, co chci, a jako zaměstnanec městské galerie musím ctít a dodržovat určitá omezení a pravidla mantinely. Většina z tvých působišť vlastně souvisí s nějakými jakoby lokálnějšími institucemi. Vlastně pohybuješ se převážně na ostravské scéně a mě takovým jakoby názorem je, že vlastně mě ten název nebo ten pojem ostravská scéna někdy od 90. let neexistuje, že vlastně ta kulturní scéna vlastně se nějakým způsobem neinstitucionalizovala a vlastně dneska je to spíš taková jakoby undergroundová verze toho, co tady v 90. letech bylo. A mě by to vlastně zajímalo, co si o tom myslíš i v souvislosti s tím, že vy jste vlastně vedli tu potažmu, asi by se dalo říct, nějakou undergroundovou galerii Strážná věž. A tak jak to vnímáš, nebo jestli to vnímáš odlišně? Já myslím, že se to zase dneska jako mění trochu, jo? Že to tato teze úplně nebude aktuální, ale vlastně donedávna se říkalo, že vlastně ostravská scéna už neexistuje. My shodou okolností na tohle téma vedeme teď diskuze s ohledem na náš program, který by se měl jako dost zásadně věnovat vlastně nějakému zmapování současné ostravské scény. A myslím si, že je to dost jako problematický pojem vůbec, jako ostravská současná scéna. A změnilo se to třeba teda nějak od těch let 2005, 6, 7, kdy jste dělali, kdy jste zakládali tu Strážnou věž a dneska? Nebo jaký na to máš názor, na ten vývoj? Jestli se vrátím do toho roku 2005-2007, kdy jsem vlastně končil studia v Ostravě, tak ještě nějakým způsobem, myslím, že jako můžu říct, asi doutnala ta ostravská scéna z těch 90. Jo? Takže řekněme Surůvka, Lisáček, potom tím dalším jako mezičlánkem Kamera Skura například. A já vlastně ještě, jak jsem studoval u Petra Lisáčka, tak mými spolužáky byly o 2 roky výš, skupina Rekord. Takže
tohle jsem cítil nějakým způsobem, že my na něco navazujeme, například s PopGama, ale taky určitě cítím, když se podívám zpátky, že jsme byli dost v tom našem okruhu uzavření a že jsme se vlastně pohybovali na dost malém prostoru a v dost malém počtu lidí, když vlastně kromě PopGayů můžu zmínit i lidi, které jsem znal ještě z Valašského Mezříčí ze střední školy, jako Pavla Malinová, Honza Vítiska. Pak se k nám přidal v Ostravě třeba Pavel Ptáčník. Takže jsme měli takovou jako nějakou svoji skupinku, se kterou jsme organizovali koncerty, ale zároveň jsme koncertovali, protože Pavla s Ptákem a Honzou Vítiskou hráli v Lajkší. A když si vybíráš ty polské umělce, je pro tebe osobně jako kurátora, jako jdeš po nějakém rysu, který pro tebe je jakoby spojený právě s tím polským současným uměním, anebo vlastně jde teda o nějakou jakoby národní diverzitu toho programu, který se tady realizuje, aniž by tam ale byla nějaká jako specifičtější kritérie? Já možná odpovím trošku obloukem, že ta moje kurátorská praxe, protože nejsem vlastně odborník, nemám za sebou žádná konzistorická studia, ale pracuji dost intuitivně, je pro mě důležité například pracovat s člověkem, kterého nějakým způsobem znám, nejenom, že znám jeho tvorbu, ale znám i jeho. Například v případě Zuzi Golinské šlo o ty dočasné struktury. Já jsem věděl, že já budu pracovat na kině a budu pracovat na bistru. Tak jsem přemýšlel, s kým bych na těchto dočasných strukturách rád spolupracoval. A z toho mi nějakým způsobem potom vycházeli v případě bistra Dominika Olšovský a v případě kina Zuza Golinská. A když se už dotknu těch dočasných struktur, přijde, že hodně vlastně nějakým způsobem testuje nebo posouvá vlastně hranice toho, co to znamená kurátorování nebo býti kurátorem. A tak jak bys to jako sám za sebe vlastně jakoby popsal nebo definoval tady tuhletu činnost nebo roli? Já myslím, že ještě předtím testováním toho kurátorství nebo kurátorování jde primárně o nějaký formát výstav. Jakým způsobem vlastně vytvářet výstavu v roce 2020 například. A potom, když mluvíme o tom formátu výstav, tak vycházíme určitě hodně z toho specifického prostoru. Když v Bauhausu ten obrovský prostor, který se najednou před náma otevřel a vytvořil podmínky pro experimentování, tak bylo jasné to, že jako klasické výstavy tady asi dělat nebudeme. A proto nějakým způsobem, když máme jako holý, prázdný prostor, tak to první, co tady budeme dělat, je to, že budeme vytvářet zázemí galerie. A z tohohle jakoby jednoduchým způsobem vzešly dočasné struktury. Vlastně dočasné struktury jsou ty struktury, které mají být v galerii, jako například kino, bistro, knihovna, stage, zahrada. A tím, že jsme na každé z těchto struktur spolupracovali s umělcem, tak nejenom, že vznikají jakoby funkční struktury, ale zároveň jde také o umělecké dílo. Jeden z těch důvodů, které uvádíš, proč vlastně jste začali experimentovat s tím formátem výstavy, je vlastně to samotné místo, ale mně přijde, že vlastně jedním z těch důvodů, možná ti to trošku podsouvám, je i to, že vlastně vypracujete vlastně z
nejenom tady, ale i třeba v těch předchozích tvých angažmá si pracoval vlastně s diváky z maloměsta nebo z menších měst, z nějakých jakoby lokálních uměleckých středisek. A mě by vlastně zajímalo, jakou roli tam hraje právě i ta komunikace s tím divákem, jo, na menším městě. Jak to vlastně vnímáš, nebo jaká vlastně by měla být role současného umění ve vztahu k tomu specifickému lokálnímu divákovi? Ono to zní blbě, když řeknu pro širší nějaké spektrum divácké, protože to mi hned jako zavání nějakým populárem, jo, což tohle nemyslím vůbec, ale nějaká srozumitelnost a nějaká jako funkčnost nabídnout něco více než jen výstavu vizuálního umění, to je pro mě důležité. V Plato, i když jsme galerie výtvarného umění, současného výtvarného umění, prostě dost často pracujeme i s formátama, které jako přesahují to výtvarné umění. Každý měsíc si myslím, že divák, který sem přijde, tak jednak jde o ty běžnější formáty, jako je jako filmová projekce, přednášky, diskuze, koncerty. Ale pak hledám ještě jiné cesty, jakým způsobem vlastně nabídnout něco pro toho nového diváka, kterého bychom sem rádi k nám dostali a pro kterého si myslíme, že by vlastně to, co děláme, mohlo být nějakým způsobem přínosné a zajímavé. A to jsou například formáty seznamek, kdy vážně jde o takové jako rande v uvozovkách, kdyby se lidi s nějakým společným zájmem nebo stejné nebo podobné sociální skupiny, kdy se setkají, můžou tady u nás strávit pár hodin, můžou se bavit o svých podobných problémech a vlastně v tuhle chvíli ty seznamky pravidelně děláme pro tři cílovky a těma jsou mineralogové, rodiče s dětma a lidi se smutkem. Ten formát seznamek mi přijde jako velice, velice inspirativní a to, co možná je vlastně na něm taková jakoby nejinspirativnější, je právě to, že vlastně vy dáváte ten prostor jakoby i něčemu víc, než jenom tomu umění. I já nevím, jako řečeno možná nadneseně, ale vlastně to taky i jakoby tomu jako životu nebo prostě. A teďka ten projekt Písek ve stroji, tam zase vlastně jste vybudovali tu materiálovou knihovnu, tak možná, jestli třeba toho se můžeš nějak dotknout, nebo jak vlastně, jakoby, jaké jsou potom ty reakce těch příchozích, když jim vlastně to muzeum současného umění jakoby dává prostor pro nějakou participaci, nebo máš vlastně jako ze své zkušenosti pocit, že o to je zájem, že to třeba v průběhu času stoupá, nebo že tak nějak, jako, že víme, že to české publikum je přece jenom jako asi trochu opatrnější, pokud jde o nějaké jako prostředí současného umění. Myslím si, že to ostravské je ještě specifičtější, že takovéhle jako participativnější projekty, jako mnoho deseti lidé s tím setkávají úplně poprvé. A což znamená, že velice často mají nějaké obavy. Ale myslím, že například u toho Písku ve stroji, že ta participace nebo to, co my nabízíme tomu divákovi, nebo spíš jako ještě lépe řečeno v tomhle projektu potenciálnímu uživateli toho materiálu, my už se s ním ani nemusíme setkat. On přijde do výstavy. Jádrem té výstavy Písek ve stroji je ta materiálová knihovna, kde on si může prohlédnout prostě katalogové listy těch jednotlivých vzorků a sám už si potom může, když zjistí, že se mu tenhle daný materiál na něco může hodit, tak sám si může zavolat na tu firmu a domluvit si, že potřebuje pytel hoblin nebo fadrokartonovou desku nebo něco, cokoliv. Jednou z věcí, o které přemýšlíme v Plato, je samozřejmě nějaké budování komunity a nabízení prostoru komunitám a různým skupinám. Což se myslím jako z určité části daří, protože už víme, že některé skupiny, které potřebují prostě bezpečné místo na nějaké své aktivity, tak ideální pro nás je, aby sem přišli a už se nás ani neptali na to, jestli můžou přijít a tohle, nebo jestli můžou tohle vytvořit si u nás, nebo dělat tohle, nebo mít tady schůzku 20 člené skupiny.
A to se děje. Ještě možná napadá v souvislosti s tím, že ty nejsi jenom kurátor, ale i výtvarný umělec, jak už jsme tady zmiňovali. Tak otázka toho, že vlastně my, když se bavíme o tom programu Plata, tak se bavíme vlastně převážně o nějakých jakoby doprovodných programech, o nějaké vlastně nástavbě těch výstav v souvislosti s komunikací s veřejností. A mě možná napadá otázka, jak ty sám vlastně vnímáš ten vizuální jazyk, jak vlastně by měl ten sám, nebo je vůbec schopný vlastně sám vizuální jazyk toho umění komunikovat s veřejností, s divákem, nebo je už natolik nesrozumitelný, že musíme dělat všechny ty programy a mít ty edukační oddělení? Porozumění toho světa kolem nebo různých problémů jsou pro mě jiné věci daleko jako důležitější a smysluplnější a proto si myslím, že i třeba v Plato jsou tyhle všechny přesahové věci, kdy jestli jde o přednášku, tak jsou to vlastně jiné umělecké obory, které nějakým způsobem se vztahují k výtvarnému umění, nebo je to politologie, psychologie, ekonomika, cokoliv jiného. Takže to samotné výtvarné umění i pro mě samotného je vlastně není to schopné jakoby, tohle komunikovat. To možná souvisí s pojmem postumění, který používáš v rámci své tvorby. A mě by vlastně zajímalo, co to pro tebe znamená, protože v jednom z rozhovorů jsem četla, že to pro tebe znamená nějaký jakoby širší sociální přesah. A mě by to vlastně zajímalo i v souvislosti nejenom s tvou výtvarnou tvorbou, ale právě s tvou kurátorskou práci. Jak to vlastně pojmenovat, co tím přesně myslíš? Já jsem tenhle pojem začal používat jako mnoho jiných věcí dost intuitivně. Nemám načteno jako tisíce knih a i vážně ten pojem postumění byl nějakým intuitivním pojmenováním toho, co dělám a použil jsem to možná poprvé v roce 2014 nebo 2015. Až teprve, možná o dva roky později, v roce 2016, jsem ve Varšavě narazil na úplně skvělou, krásnou výstavu Sebastiana Tichockého a Kuby Schrödera ve spolupráci se Stephenem Wrightem, která se jmenovala Robion's užitek. Tahle výstava vlastně využívala to postumění, vážně ten pojem, který se objevil poprvé někdy v roce 1972 u Jiřího Ludvinského, polského teoretika, kdy on vlastně popisuje stádium, kdy se vlastně, my jsme si ani možná nevšimli toho, že to umění se proměnilo v něco úplně jiného, co najednou nám dává mnohem jakoby širší možnosti než to umění. Vlastně postumění je pro mě to, co spojuje umění s nějakou jako každodenností, ať už je to ze směru umění ke každodennosti nebo naopak, je vlastně těžko definovatelné, co toto postumění vlastně je, ale může dost dobře pracovat s nějakýma nástrojema, které jakoby umění, kterýma disponuje nebo které nabízí, a může jít vážně jako o demonstrace, může jít jako o létající univerzity, může jít o spoustu věcí, které na první pohled, u kterých není na první pohled vůbec zřejmé, že jde o umění. Myslím, že v té mé kurátorské tvorbě se to odráží minimálně tím způsobem, že ty poslední projekty, na kterých jsem spolupracoval nebo pracoval, nejsou jen uměleckým dílem nebo nejsou jen výstavou. Že vždycky mají nějaký přesah, ať už to bylo jako nějakým způsobem podmínkama dáno, jako například u dočasných struktur, kde bylo jasné, že bistro je vážně jako uměleckým dílem, ale má mít ten přesah do funkčnosti, má být funkční strukturou. Ale například ve spolupráci s Pavlem Stercem, Písek ve stroji, si myslím, že vlastně taky nějakým způsobem splňuje postuměleckou výstavu. V tom smyslu, jak ji chápu já.
Jako intuitivně myslím, že už jsme to například žili s PopGame a tady v Ostravě, že vážně se velice protíná to, jak žiješ a to, co tvoříš. Že vlastně to nejsou dvě oddělené věci, ale je to velice jako úzce propojené. Mně možná napadá takový úryvek z jedné recenze, kterou psal o tobě Lumír Nikl a říkal tam vlastně, že skrze tu komunitu a ten komunitní život vlastně vytváříš vlastně vlastní identitu. Uvědomil jsem si to, jak je pro mě důležité fungovat a pracovat v kolektivu. To individuální prosazení nebo to ego nikdy nebylo pro mě na tak důležitém místě, aby ho musel takto vystrkovat z toho kolektivu. A když přeskočím jako k mé hudební tvorbě, tak mám vydané dvě solo alba. Ale myslím, že to bylo dáno tím, že vždycky vznikly v době, kdy jsem nějakým způsobem byl mimo ten můj nejbližší kolektiv nebo mimo ty mé nejbližší lidi. Tady v Platu ty a i ostatní kurátoři vlastně často pracujete s formátem commission, nebo prostě nějakého zadání díla v uvozovkách na zakázku, jakkoliv, jako to zní hrozně, ale taky jak vlastně, jak se tobě vlastně pracuje jako kurátorovi v takovéhle pozici, kdy vlastně ty jsi jakoby teda tím zadavatelem, nevidím proto jako lepší termín, jak se to liší od práce kurátora, který já sestavuje skupinovou výstavu nebo pracuje na solové výstavě umělce, který už má prostě v ateliéru 10 obrazů a teď se vymýšlí, jako jak se nainstalují. Mm. Jak ty tohle tu roli vlastně jako vnímáš? Jednak si myslím, že tohle je dáno jako specificky tím časem a prostorem, ve kterém jsme se ocitli, že když jsme ještě byli v kanceláři pro umění v tom malém prostoru ten rok předtím, než jsme se přesunuli do Bauhausu, tak tam vlastně proběhly relativně klasické skupinové výstavy mnohdy už hotových věcí. Takže až vlastně s tím přesunem tady do Bauhausu se kontextem, prostorem, časem vážně jako vynořila potřeba toho dělat věci na zadání. Ať už se jednalo o celý projekt dočasných struktur, nebo ten loňský rok byl věnovaný vlastně taky, jsme nevytvářeli žádné výstavy, protože byl věnovaný z tému výročí Bauhausu a experimentálnímu vzdělávání. A mně se pracuje vlastně s tím zadáváním pro umělce. Myslím, že je to pro mě celkem dobrá forma nebo dobrý model práce, že nějakým způsobem s tím umělcem prostě docházíme vlastně k tomu výsledku společně. Jako dialogem, konzultací, což je, myslím, že fajn věc. Hmm. To je možná právě jako nějaká hraniční poloha toho, kdy vlastně ten kurátor jako vstupuje, dejme tomu, vlastně do toho hájemství toho umělce a nějak tak vlastně jako se ty jejich jako pozice prolínají. To zvláštní, protože samozřejmě já jsem podepsaný jako kurátor, umělec je podepsaný jako umělec, ale mnohdy se to protíná. Někdy víc, někdy méně, samozřejmě. No a poslední věc, na kterou jsem se chtěla zeptat, se teda ještě zase vrací zpátky k tomu Písku ve stroji, protože tam nějakým klíčovým jako termínem, který je s tou výstavou spojený, je zpomalování. Tak jestli, jak vlastně tady tahle ta hodnota je třeba v souvislosti s nějakou jako dlouhodobou udržitelností, ekologickou, ale i právě třeba vztahovou, nebo energie v nějakém širokém slova smyslu, mezilidské energie a tak. Jak to zpomalování jako vnímáš zase v souvislosti se svou praxí kurátora? Vnímám to jako absolutně zásadně. Paradoxně vypadalo to velice pozitivně po karanténě, jakože
Lze to tak dělat a lze zpomalit i jako na, jak na osobní, jak v osobní rovině, tak jako institucionální, ale zjistil jsem velice záhy, například na první vernisáži, když jsem byl tady v Ostravě v galerii Jáma, že Jáma má výstavy teď co 14 dní nebo co 3 týdny, protože musí stihnout program, který měli nasmlouvaný u Ministerstva kultury, aby prostě dostali grant, a nemyslím si, že je to příklad jenom Jámy. Jo. Takže to jsou věci, které nám k tomu jako nepomáhají, k tomu zpomalení, což je problém, ale myslím, že bychom na to měli každý z nás jako tlačit a dbát o to, abychom, jinak to nejde prostě. Myslím, že prostě nerůst a zpomalit je zásadní.